metropole bývají dějištěm světových rekordů často. Vrcholné sportovní výkony nadchnou jejich obyvatele jen na chvíli. 15-tisícový Trnov v srdci českého ráje zažil ve své téměř 750-leté historii světový rekord jen jednou jedinkrát. Žije jim však s úctou a nadšením už půl století. Když sem přijdu, tak se na to vždycky vzpomenu. Byl to takový chladný den. Filmový záběr z osmičkové kamery tehdy 12-letého aspiranta na reporterskou dráhu a jedna vzácná fotografie dokumentují hvězdný okamžik, ve kterém se při provinčním závodu na malém stadionu v nevelkém městě zrodil světový rekord. Foukal vítr zepředu zleva. Já jsem na ně v té době uměl házet, tak jsem to tam poslal, aniž bych to čekal. Nad sportovní a politickou reprezentací, která se 24. května 2016 už po 17. přišla v Turnově poklonit na místě více než půl století starého světového rekordu lyskaře Ludvíka Daňka, několikrát z dálky zahřmělo. I dlouholetého komentátora této sportovně společenské události, která daleko přesahuje lokální význam, Štěpána Škorpila, trápily obavy, zda na stadion nesoucí Daňkovo jméno nepadne jako v minulých letech liják a nebo ještě něco horšího. Hrozbu protože mračen jakoby odvál Bohuš Matuš, který už roky jezdí do Turnova s pěvem české státní hymny povýšit sportovní meeting na mnohovrstevnou společenskou událost českého ráje a celého libereckého kraje. 17. ročník memoriálu Ludvíka Daňka, opět velká paráda. Já mám radost, že tentokrát i Matička Příroda držela palec a nad turnovským stadionem, pohodovým, úhledným, se nesnesla žádná prška, žádné krupobytí, to, co v posledních hodinách pronásledoval celou republiku. Ačkoliv by se to mohlo zdát leckomu nesympatické, patří v Turnově k úvodu memoriálu už řadu let oblíbené klání politiků v hodu koulí. Snad největší sympatie zbuzovala subtilní turnovská místostarostka Petra Houšková, která si na těžkou kouli vyšlápa v kompletním triu představitelů turnovské radnice v lodičkách. A baví ho to, jakékoliv obuvi nebo oblečení. Letos hlavní pole v té soutěži tvořili turnovští zastupitelé. Dokonce jsme se zúčastnili i my jako místostarostky, teda poprvé. Tak já myslím, že ten závod jsme si společně užili. I pan hejtman společně s námi a také pan primátor Jablonce, tak myslím, že v té tradici budeme pokračovat. Zase letos přijel i pan starosta Smržovky Hotovec, který opět všem unikl o několik metrů, ale tak myslím, že ten si ten závod také nenechá ujít a taky si ho každý rok užije. Letní olympiáda 2016 v Riu se rychle blíží a tak i turnovský meeting byl momentem pro české i zahraniční atlety k nadějím a příslibům do bojů o olympijské medaile. I když diváky potěšili svými výkony třeba tyčkař Jan Kudlička, dálkař Radek Juška, američtí sprinteři Delaney a Morris nebo turnovský odchovanec, desetibojař Adam Sebastian Helcelet, hvězda československé sportovní reportáže Štěpán Škorpil, důvody k bezbřehému optimismu nad naší atletikou v konfrontaci se zářnou érou právě Ludvíka Daňka neviděl. Co je trošku horší, tak atletika je královna sportu. Ale já začínám mít pocit, že atletika tím, jak bolí při tréninku, tak se zužuje základna. A my jsme tady dnes viděli celou řadu velmi zajímavých závodníků. Chybí nám širší základna, chybí nám mládež, která by se atletice věnovala a je jasné, že ta bolavá tréninková práce, protože atletika bolí při tom tréninku, ta se dnes té generaci mladých moc nehodí do krámu, protože raději sedějí u laptopu, u počítačů, u telefonu. Velké chvíle vnesl do Turnova ovšem vrchol memoriálu, jimž bývá právě soutěž absolutní světové špičky diskařů. To vedl pravidelný vyznavač Daňkova odkazu, polský mistr světa Piotr Malachovský. Podaří se mu v Turnově vyhrát už po čtvrté v řadě a celkově pětkrát. Pan Malachovský je opravdu top diskář, je to mistr světa,
současné době je opravdu asi tím nejlepším na světě. My vždycky na meeting zveme nejlepší diskaře loňské sezóny. To znamená, že vycházíme z mistrovství světa nebo mistrovství Evropy a pro příští rok budeme vycházet z olympijských her. Malachovský si odnáší z Tornova zlatou medaili už po páté, a to výkonem 66 metrů 35 cm. Jen o 2 metry méně hodili druhý Kolumbiec Ortega a třetí Polák Urbanek. Nakonec však turnově vítězí diváci Memoriálu Ludvíka Daňka, odměňující každý pokus o poctivý výkon soustředěnou pozorností a vřelým potleskem. Milan Brucí už si do kamery dělá závěry, a Veronika Mítková předává Květu Skarčíkové na výrazně vedoucí pozici. Je to velmi těsný dojezd. Eva Poskarčíková s faličkým náskokem předává Veronice Mítkové a Ačkoliv doma i ve světě nás obklopuje mnoho temných a neznámých událostí, jedna příjemná je už jistá. Na počest Ludvíka Daňka se v Turnově sejdeme zase za rok. Než Imrich Bugár odjel po letošním 17. ročníku memoriálu Ludvíka Daňka, tak říkal, že do té 20. to společně dotáhneme. Ale já věřím, že motivace, která se narodí pravidelně kolem velkých událostí typu olympiády, by mohla nakopnout zájem těch mladých a že třeba za 3-4 roky tady budeme mít nové velké hvězdy, které memoriál Ludvíka Daňka a Turnov rozešlou jako zprávu o výborných výkonech do celého světa.